Tak, krásný večer, vážení posluchači, vážení přátelé. Dnes máme 4. listopadu 2020 a vy můžete poslouchat pravidelně nepravidelný pořad diskuzní, a to pořad Dynamit, s mojí kolegyní Ivetou Richtaříkovou, a dnes nás také navštíví pan blogér Miroslav Nigrín. A já už teďka zdravím Ivetu, měli bychom se slyšet. Slyšíme se výborně, krásný večer, vážení a milí přátelé. Pěkný večer, Martine. Hezký Vítejte večer. Vítejte všichni na palubě. A i když samozřejmě dneska se, jste nás... Rozjedeme, že nám budete volat. Dneska jste nás možná slyšeli trošku dříve, neplánovatně, bohužel to tady trošku záprovalo, no ale nedá se nic dělat. Samozřejmě hlavní téma dnešního večera jsou vlastně ty výsledky amerických prezidentských voleb, jak se to tam vlastně různě míchá ty hlasy, chvíli vedl Trump, pak zase Biden a tak dále. Nicméně to zatím teda vypadá, že by to mohl vyhrát teda Donald Trump, nicméně to není definitivní výsledek, ale snad se dílo podaří a Donald Trump si svoje vlastně svoji pozici prezidentskou udrží, protože kdyby tam byla ta loutka Biden, tak si jistě dovedeme představit, jak by to vypadalo. Navíc teda krom jeho neschopnosti si už některé věci pamatovat, tak by se z něj stala i loutka, že jo, takže předpokládejme, že jo, určitě, já nevím, sankce proti Rusku ještě tvrdší, možná nějaký válečný konflikt. No, hlavně válka, no. Ano. A podpora LGBT a těch menšin, ale to by byla taková ta podpora opravdu, která by nebyla podporou, ale která by skutečně byla spíš kontraproduktivní. Takže Iveto, jak to vidíš ty v úvodu? No, já zatím tady vidím, bohužel na seznamu, na zprávách a na novinkách to ještě nemají, Joe míří k vítězství, oznámil Bidenův tým, Trumpův tým chce přepočet hlasů. Takže to vypadá, že se bude přepočítávat. Já jsem tady, jsem se dívala na Zero Hedge, ano. Což je takový server, kde dávají různé důležité zprávy. A tady píšou, co se stane, když nikdo nevyhraje. Jo, asi ve smyslu, že si to vzájemně neuznají a podobně. A píšou, že v tom případě na to ústava pamatuje, že by to bylo spíš ve prospěch Trumpa. Ale hlavně, co tady z toho vidím, je, že kamenem úrazu jsou opravdu ty korespondenční hlasy. Protože oproti minulému období se i díky kvůli koronaviru obrovským způsobem zvýšil počet lidí, kteří využívají toho korespondenčního hlasování. Takže tady třeba píšou, že v Pensylvánii například v roce 2016 volilo 84 tisíc lidí mailem a v roce 2020 1,5 milionu lidí. Čili to vypadá, že ty volby tímto způsobem jsou asi zmanipulované, respektive cinknuté, či přímo tedy je to pochopitelně trestný čin. A jak se domnívá zase server Colonel Assad livejournal.com, tak zřejmě bude chtít Donald Trump dosáhnout vítězství přes soudy. Jo, bude namítat, že ty volby nebyly, že zkrátka jsou tam, že to nebylo regulérní, nesrovnalosti, že ano, tam byly podvody, a přes ty soudy, že se to bude snažit vyhrát. Tam dokonce píšou, Trump se prohlásil za vítěze voleb, realizuje se prakticky, a měl říct nebo napsat, realizuje se prakticky nejlepší scénář. Výsledky voleb budou určeny soudy a zdlouhavými spory o to, kdo zvítězil. Mm-hmm. Tradice, že někdo uzná jako porážku, byla hned následující den po volbách bezpečně zavržena. To je automatický překlad. Prostě oba dva dali najevo, že neuznají vítěze. Jasně. A Trump dosáhl toho hlavního, myslí si tedy na tom serveru Colonel Assad. Trump dosáhl toho hlavního, nedal demokratům čas, ve kterém by mohli být
dobře eliminovány jeho argumenty o nepřípustnosti hlasování poštou, čili oni hned namítají, že jsou tam podvody a rozhodující by mohlo být úspěšné jmenování nového soudce do nejvyššího soudu. A už se tam právě objevila první diskrepance, kdy se ptají, zda mohlo být najednou přidáno 138 tisíc hlasů pouze jednomu kandidátovi, přičemž ten druhý kandidát nedostal ani jeden hlas. Takže to vypadá, že by mohlo jít skutečně o taktiku, kdy postupně budou eliminovat ty jednotlivé zástupce bažin, budou přitom hlídat, aby nedošlo k nějakým velkým nepokojům nebo k občanské válce, nevím. No, tak to hodnotí některé servery. Je pravda, že většinou my souhlasíme s kroky Donalda Trumpa. Je otázka, že jak byla ta kauza Huawei, jestli to skutečně bylo potřeba, ale to bylo zase nějaké zákulisní boje. Ale jinak bych hodnotil Donalda Trumpa celkem pozitivně, byť třeba s některýma výrokama nemusíme úplně až tak souhlasit a tak dále. Trump hraje velké divadlo, protože tančí mezi vejci, jelikož tam jde o ten strašlivý boj mezi globálním prediktorem nebo globálními elitami, to jsou ti skuteční vládci za oponou planety a mezi jejich původně nástrojem americkými státními elitami neboli bažinami, které se jim absolutně vymkly z rukou a právě ty bažiny mají po celém světě svá chapadla. Proto vidíme, že jak se blížila doba voleb, takže v celém světě se postupně zdvíhaly různé nepokoje, byly pokusy o Majdany a podobně. Čili to všechno mají na triku, nebo v tom mají prsty právě ty bažiny. Čili Trump je naprosto zásadní figura v tomto boji, poněvadž bažinám je všechno jedno, ty se chtějí udržet u moci a myslí si, že přežijí všechno, včetně jaderné války. No, už dávno neplatí, že nemůže být v USA barevná revoluce. To už ten for neplatí. Jelikož tam nemají americké velvyslanectví, to už jaksi není. Už si to tady vyzkoušeli, že jo, to BLM hnutí, že jo, takže to určitě taky, myslím si, že nahrálo Trumpovi, že jo, protože my jsme viděli ty demokratické hodnoty, že jo, ty multikulturní hodnoty, že jo, té levice, jak tam vlastně dělali nepokoje a násilnosti a vraždy a tyhle ty věci, takže myslím si, že v tomhle tom jim to určitě nevyšlo, no při pohledu na tu mapu, tak jako by člověk zběžně řekl, že většina obyvatel USA chce Trumpa, pak to ještě samozřejmě řeší volitelé, že jo, ti tam také rozhodují, no ale když bych to takhle jenom laicky hodně řekl, tak jako ten, myslím si, že spíš ti Američané chtějí Trumpa. Jak to vidíš ty? Tak já se domnívám, že také, že prozřeli. Za prvé Donald Trump skutečně udělal několik rázných kroků, které Američanům pomohly. Ono to souvisí i s tím přesunem centra koncentrace řízení z USA a Velké Británie do Číny, takže se začaly stahovat některé ty výroby, průmysl z Číny zpátky do Spojených států amerických, takže on tam skutečně tu ekonomiku oživil a teď nevím, to bych lhala, kolik tisíc míst pracovních za něj vzniklo, bylo to hodně. A potom přišla pandemie, která to samozřejmě zkomplikovala, v tom mají zase prsty ty americké státní elity, byť ten globální prediktor o tom věděl a té situace využil a využívá, ale jinak si myslím, že rozumní myslící Američané jsou rozhodně pro Donalda Trumpa. Neumím si představit, že by člověk, který má IQ nad 80, mohl volit Joea Bidena, leda, že mu to někdo nařídí, protože ten člověk opravdu jednak není důvěryhodný a jednak zcela evidentně není úplně při smyslech. Jasně. Já bych navrhoval, Ivetko, aby jsme zavolali panu Nigrinovi, to bude tak na 10 minut a pak ten dynamit proběhne klasicky, to znamená, že se lidi budou moc ptát a
uděláme to takové, takže já se tady podívám ještě moment, já se tady musím za prvé jednu věc, tady se musím takže já si myslím, že jak to myslíš, že dopadne celkově, jaký je tvůj tip po těch průtazích, který vlastně nastanou, že jo? Martine, já si myslím, že to teď nikdo neví. Jasně. Opravdu ten boj je strašlivě ostrý. Myslím si, že je daleko těžší pro globální elity, než čekali, že se ty bažiny brání tak úporně, že de facto Donald Trump ani v prvním období nemohl příliš proti nim zakročit. Oni mají připraveny třeba materiály, informace na to, aby mohli ty lidi pozatýkat, ale nemohou si to zatím dovolit, tak si to alespoň myslím. A stejně tak se asi nedá říct, jak to dopadne teď. Je to prostě hra na ostří nože. Dobře, takže jako zavoláme... Spíš boj, jasně, na ostří nože. Zavoláme panu Nigrinovi, jaký má na to názor. My jsme se domluvili, takže snad by to mělo fungovat. Tak, doufám, že na to nezapomněl, to by bylo nemilé, ale my bychom si stejně poradili. Doufám, že já to když tak ještě potom můžeme to zkusit, uvidíme, jestli nám to pan Nigrin zvedne. Já jsem s ním mluvil, měl by to teda být, ale jak si pan Nigrin, jak si jinak, už je tady, tam? Slyšíme se? Jak si už je tam, slyšíme? Slyším vás. Tak pane Nigrine, hezký večer. Taky. Tak, já jsem dobrý se... Dobrý večer. Dobrý večer, přeju. To je paní Soňa. Ne, to je paní Iveta Richteríková. Jo, paní Iveta. Dobrý. Ano, ano. Tak, tak protože tady máme dámu, tak já bych poprosil Ivetu, aby položila první dotaz. Dáma má přednost. Martine, prosím tě, já jsem čekala, že budeš klást dotaz. Dobře, tak já položím dotaz první. Jaký máte pocit vlastně z těch prezidentských voleb, pane Nigrine? Jaký to na vás budí dojem po stránce mediální, jak je to pokrytý, jak prostě vám přijde, že o tom informují média? Protože my jsme se tady bavili o tom, že na České televizi to trošku se snažili být takzvaně vyvážení. Jak vy to vnímáte? Oni asi vyvážený musí být po tom minulým, že jo, po těch minulých volbách, kdy jako velmi stranili a nahrávali proti kandidátovi a ono se to potom nepovedlo. Takže z toho byl svým způsobem takový v uvozovkách, takový faux pas, že ano. Slušným výrazem. Jinak si myslím, že naše média... No, rád bych věděl, jestli by se takovýmhle způsobem komentovali prostě, já nevím, volby někde v Rusku nebo kdekoliv jinde, ale myslím si, že ne. Oni jako už jenom to prohlášení o nejmocnějším muži planety. Jo, to je prostě, jasně. Já nevím, mně to přijde jako nad člověk, proč? Tak jsou to Spojené státy, pořád, my jsme si zvykli totiž dělat vždycky prostě nadsazovat, jo, jasně. Dělat něčeho, jo, takový prostě modly, jo, ono, my se bez nich neobejdeme. Dřív jsme se nemohli obejít bez Sovětského svazu, já si vzpomínám, jak jsme se smáli tomu, když tady v Plzni na pivovaru byl velikánský transparent na 1. máje sovětské pivovarnictví náš vzor, jo. Jasně. No, to bylo prostě napadnutí. Jo, takže něco podobného my vlastně dneska děláme akorát ve obráceném gardu. Jo. Což se mi nelíbí. Já nevím, já myslím si, že jsem člověk, který vyznává nějaký demokratický principy, ale ty principy by měly být vyvážení. Měla by to být prostě rovina. Padni komu padni, jeden jako druhej. Jo, Trump jako Zeman, nebo kterýkoliv jiný prezident. Ono jde o to, že
vlastně Českou televizi si platí lidé s různými názory, takže by tam měl být ten přístup vyvážený, což oni se teda trošku snažili teď tentokrát, nicméně já jsem se vždycky koukal na tu televizi a hledal jsem ty výsledky a říkal jsem si, proč tam neběží na té liště nějaké prostě informace, ale to samé bylo vlastně u těch voleb na Slovensku, parlamentních, tam také vlastně nebyly informace, to si člověk musel dohledávat někde bokem, nebo to běželo na nějaké slovenské televizi, takže tyhle ty základní informace tam prostě nejsou. Místo toho vlastně je tam opět ta mainstreamová propaganda ve stylu, že vlastně jo, jako ten Donald Trump, že sice teda něco jako udělal, ale že by byl lepší ten Biden a různí ti kamarádi, že jo, kteří tam přijdou do té české televize, protože ta je jejich. No a jak vy, co vás zaujalo na té kampani, na těch prezidentských volbách? Nevím, jak to pociťujete vy. My jsme na to, že jsi říkal, že dáma má přednost, tak jsme ji úplně teďka odstranili. No já vím, ale Iveta... Ne, ale to je v pořádku, já jsem předtím hovořila, předtím jsem měla 2,5 hodiny pořadu, takže já jsem s tím spokojená, jenom bych chtěla říct, pane Nigríne, k tomu, co jste říkal, bohužel realita je taková, že žádná demokracie prakticky neexistuje. A my jako stát jsme přišli za těch 30 let téměř o celou suverenitu, takže svým způsobem skutečně pro nás to platí, že na někom jsme závislí. A to zejména v této době. To protože to, co se děje, ať už u nás nebo kdekoliv jinde, je dáno tím, že řádí nadnárodní řízení. Jo, tak to jenom jsem k tomu chtěla podotknout, jinak s vámi samozřejmě naprosto souhlasím v tom, že tak to by to být i nemělo. Ale opak je bohužel pravdou v současném světě. No. Mně v tomhle tam přijde strašně líto, to, že my jsme v podstatě, berte to tak, my jsme národ šikovných lidí, šikovných, který byli vždycky ve světě známí svojí šikovností, svýma zlatýma rukama, jo, tím, co všechno dokázali udělat. My bychom přeci, my nemáme zapotřebí podlejzat někomu, jo, vůbec. A my jsme se za celý ty leta, já nevím, snad od války nebo od kdy, těžko tohleto datovat, my jsme nedokázali být svý. My jsme pořád prostě někde pokonkovali, byli jsme pod nějakým chomoutu, jo, my schovávali jsme se pod nějakou cizí sukni. Jo. A ale my jsme se neschovávali, my jsme prostě byli zabraní. No, nebo, protože nebo jsme tak, malí. No, tak, jasně, no já to chápu, že jsme malí, no, ale... Prostě nikdy jsme se nedokázali prostě tomuhle vzepřít a říct, ale dost, my chceme být prostě sem. Tady byly i snahy a hovořilo se svýho času o tom, že bychom měli být vlastně jako střed a srdce Evropy, že bychom měli být neutrální země. Jenže zase záviselo na druhých, jestli by tohle to schválili. Zrovna tak jako svýho času řekl Klaus, vy byste chtěli jako kurz koruna versus marka 1:1, ale to není o nás, to je o tom, jestli oni by to schválili. Ano, takže my jsme vždycky jsme prostě byli takový ty druhý až. No a na tu otázku... Já bych neřekla, že vždycky, že tady bylo období, kdy bylo možné vyniknout a taky jsme vynikali. Vždyť za socialismu jsme byli asi 6. nejúspěšnější průmyslovou zemí na světě, o zemědělství nemluvě. Ale určitě to jo, tohle jo, tohle beru, no ano, máte pravdu, jo, ale to byly prostě, já nevím, my jsme si to nedokázali jako uhájit, zvlášť teda v těch ano, posledních 30 ano. letech, jo. Ano, to je obrovská chyba. My jsme si tady, co já si pamatuju, pana Ježka, jak vždycky, jak vykřikoval o to naše rodinný stříbro, naše rodinný zlato, si nedáme. A rozhazoval ho plnýma hrstma. Vlastně to zlikvidovali v podstatě všechno. Jo? Udělali první ano. obrovskou chybu, že sem pustili, otevřeli hranice v domnění, že prostě udělají, no udělali to kvůli lidem, já to chápu, ale pustili jsem konkurenci, na kterou naše podniky nebyly připraveny. No, jasně. A tím zbourali naše. A ty, který byli konkurenceschopní, tak ten Západ koupil.
Jasně. Jo? My můžeme to, můžeme... A k tomu, jasně. K tomu, jestli můžu ještě teda odpovědět na tu otázku, ten Trump versus Biden. Já jsem koukal teďka na ten trošičku jenom takový přehled. Ono těch demokratů tam bylo za to jejich období míň než republikánů. Republikánů bylo víc prezidentů. Nicméně on, Biden, jako prezident, už jsem se někde dočet článek, může to být blábol nějaký, že se chce prostě montovat do záležitostí v Bělorusku. A jestliže no, tam nastoupí, tak to bude svým způsobem malér, pokud mu někdo neporadí, jestli nechce mít prostě velký problém ještě s Ruskem. Jo? Protože to Rusko má nějaký smlouvy s tím Běloruskem a můžeme si říkat, co chceme, jako jestli je tento demokratický prezident Lukašenko, nebo je to diktátor a tohle. To tam si myslím, že záleží na lidech. A jestliže on řekl, že vyhlásí volby, jestliže tam bude odsouhlasená nějaká ta jejich ústava, nová, nějaká nová verze ústavy, tak bych počkal, až jak dopadnou volby, jak, ať si o tom rozhodnou lidi tamní. Proč by měl ale o tom rozhodnout? Ale oni rozhodli, vždyť se jim do toho jenom vrtají. No jasně. A chtějí tam svrhnout legitimně zvoleného prezidenta. Já jenom chci říct... Lidé rozhodli. Můžu k tomu něco říct, já vám řeknu oběma. Oni se rozhodli špatně, protože se nerozhodli pro západní směřování. A to je ten problém. To je vždycky ta snaha implantování amerického stylu demokracie. A ano. Jako já si myslím, že ta demokracie má víc podob. Že tohle se nedá. Prostě stát, který má, já nevím, 300 milionů plácnu, odhadem obyvatel, jo, má rozdělený různý státy, ještě vlastně takhle rozkošerovaný, tak nemůže přeci říct něco nějakému prostě 10 nebo 20 milionovému státu, vy si tam založte demokracii, jako máme my. To přeci nejde. Ale jak vidíte, tak jim je to srdečně jedno, že to nejde. No je to bohužel. No. Jinak se ještě koukal, je zajímavý, že si oni tam v podstatě nemají teda z těch posledních prezidentů ani co vyčítat. Koukám tadyhle Bush, válka v zálivu, Obama, válka Afganistán, jo, pokračování Trump, jo, takže já si myslím, že tam ono se toho moc zase nezmění, ať tam vyhraje jeden nebo druhý. I když bylo zajímavý, pardon, že se vám skočil do řeči, ano. Když bylo zajímavý, jestli jste zaregistrovala ten rozhovor s Blechovou a s tou paní Fričovou, myslím. S tou manželkou našeho největšího režiséra. Ano, no, vidíte to. Formanová. Jo, přesně. Kdybyste tam pocitovali ty výroky, protože někteří posluchači to nemuseli číst nebo poslouchat. Ten velký rozdíl vlastně ta Blechová řekla o tom, ta si prostě přála, aby zvítězil Trump a řekla, že pokud tam zvítězí Biden, takže Biden bude mít snahu udělat tam z toho socialistickou zem z Ameriky. Jo, naopak, že ten Trump prostě prosazuje ten západní styl toho kapitalismu a tohle to takový. Jasně. Ono to spíš bude takový to multikulty, jako je v Evropě a podobně, protože oni nevědí, co to byl vlastně socialismus nebo takhle, oni prostě ty pojmy jako různě vohejbají a tak dále, že jo, protože... Jasně, je to snaha o nějaký takový ty hybridy, jo, A je to nesmysl, protože počas se přijdou na to, že to je obrovská kravina. Jasně, jasně. Já jsem se chtěl zeptat, co vás ještě zaujalo na té kampani, co tam podle vás bylo zajímavého a jestli teda, co tam vlastně jako u vás, co vás jako překvapilo případně, jo, oproti vlastně té předchozí, oproti předchozí volbě, že jo, prezidenta, že jo, Trumpa, tak kdybyste to trošku srovnal. Já to asi moc srovnávat nemůžu, protože tu minulou jsem v podstatě ani nějak extra nesledoval. Vím, že tam byly nějaký
nějaké prostě dohadování o tom, kdo kde vyhrál. Ono to bude teďka asi pokračovat. Já mám obavu, že prostě tam budou ty, protože se to tam v podstatě rozdělilo hodně přibližně na půl. Hmm. Jo, ty lidi jsou tam jedna půlka, druhá půlka. Jo. To ani u nás to takhle není, si myslím. Jo. A tak si myslím, že tam budou, přijdou tam protesty a tak dále, potom ten, který prohraje, vytáhne tu známou a oblíbenou kartu Kreml, Moskva a hekři, jo. No a zase budou mít proč udělovat nějaký sankce Rusku, ale teďka podle mýho se to tam dost vaří a myslím si, že tomu nastávajícímu prezidentovi na jednu stranu není co závidět, protože má tam to hnutí, jo, kolem toho Černocha, co se to tam rozvinulo. Jasně. Jo, a další prostě věci, takže Amerika je hodně, hodně rozháraná, navíc je giganticky zadlužená. Jo, což dělá taky problém. A oni si z toho prostě už roky nelámou hlavu a furt navyšujou deficity. No, jasně, no. Ale my se s tím můžeme, bohužel, my se s tím můžeme hrozně svést. No, to je asi... Ano, a to dokonce celý svět. No, jistě. No, protože to je navázané jedno na druhý. Já jsem čet na Facebooku, tam někdo psal, že vlastně, že oni jsou nejvíc zavázaný Číně. Jo, ono to není pravda, ono to nebylo psáno vyloženě, že jsou to, protože největším věřitelem je Japonsko, je to zajímavý. Jasně. Jo, země, na které oni si otestovali jaderní zbraně, tak jim půjčuje nejvíc, jo. Nevím, proč to je. Jasně, Čína je na druhém místě. Ona asi Čína něco už prodala, přece Čína a Rusko, ty hodně nakupovali zlato v posledních letech a snažili se zbavovat právě těch amerických dluhopisů a různých těch aktiv, takže jestli to tam nepřevážilo díky tady tomu, jako taky nevím, ale jinak ta podstata je v tom, že vlastně to globální řízení předává vlastně tou hegemonii, kterou měly USA, předává teďko do Číny a ta Amerika se má stáhnout do sebe, zase si vybudovat nějaký svůj průmysl, svoje zemědělství, stát se maximálně regionální velmocí a potřebují se zbavit právě těch, kterým umožnili těch x desítek let vládnout a kteří si to spletli, mysleli si, že vládnou všemu a nechápali, že jsou podřízení a že jsou to vlastně jenom svaly tady těch vládců v pozadí. Jasně. Takže tam je ten problém, že Američani, respektive tady ty americké státní elity si chtějí udržet tuto svoji vládu, která ale znamená, že do pár let bude planeta opravdu vydrancovaná, protože vlastně to USA, tak jak bylo před Donaldem Trumpem, tak bylo jako upír, mělo svoje prostě nějaký pařáty, nebo co to ty upíři mají, zuby zaklesnutý. Jasně. Do celého světa a ten svět vysávali, že jo, dávali dolary, nařezaný papírky a za to si brali skutečné hodnoty, ať už ve formě surovin nebo hotových výrobků a podobně. Takže o to tam hlavně jde a ti se toho nechtějí pustit, mimo jiné i proto, že ta jejich vláda byla dlouhá desetiletí zločinná, nejen války, ale i další zločiny a ve chvíli, kdy oni budou odstaveni, proto oni hrajou o všechno, protože jakmile oni je odstaví a poženou třeba i některé z nich k odpovědnosti, no tak to pro ně bude strašně, strašně zlý, čili ono svým způsobem není co se divit, že se tak urputně tomu brání. To je ta podstata té věci, proto je to tam teď takhle složitý, ale ještě bych chtěla říct k té tvé otázce, co bylo jinak, tak jsem si vzpomněla, hodně jinak v těchto volbách, domnívám se, bylo to, že zatímco před 4 lety dělal kampaně Trump, jezdil mezi lidi, Clintonová to samé, tam chodilo hodně lidí, tam také, debaty byly různé, tak všimněte si, že letos de facto jezdil jenom Trump, všude měl 10 000 lidí, ano, na těch různých stadionech a podobně, zatímco Biden nejezdil vůbec, někdy
jsem četla, že snad se vydal na jednu cestu vlakem, ale divné opancéřovaným, a že někde vystoupili, teď fakt nevím kde, na nějakém nádraží, kde promlouval k asi 20 bezdomovcům. Nevím, jestli to už nebyla trošku nadsázka, ale Biden, vzhledem k tomu, že je dementní, tak on de facto už ani nedělal kampaň. No tak oni asi počítali, že to má už v kapse. Jo, a další věc ještě, která je velice zajímavá, to je to Beverly Hills, vůbec Kalifornie, nebo teda Los Angeles, kde je ten náš krajan, mladý kluk Michal Šopor, který už několik let přináší videa různě z toho města a jak se tam žije a z okolí, a ten udělal velmi pěkné video, na kterém je vidět, jak i v Beverly Hills se scházejí lidé, aniž by tam ten Trump byl, na podporu Trumpa. Přitom to byla vždycky bašta Los Angeles a vůbec Kalifornie, bašta demokratů. A natočil také pěkné video, to jsem dnes přemlouvala, Doletem světem, kde se ptal těch lidí, proč podporují Trumpa, a všechny ty odpovědi byly velice inteligentní, velmi sofistikované. Je vidět, že ty lidi, alespoň tedy ti lidé, které Michal Šopor oslovil, tak věděli velmi dobře, proč si vybrali právě Trumpa. Tak. A ještě něco, jestli můžu. Ještě něco bylo trošičku jiného teďka v tom předvolebním boji. A pamatujete si při tom minulém, kolik bylo herců a zpěváků, kteří řekli, když Trump vyhraje, že budou emigrovat? Ano, to bylo u nás. To víte, že ano. A oni se tam dokonce Američani i skládali jim na letenky. Jo? Takže, ano, to je pravda. Chudákům no, tohle, se skládali na letenky. Tohle to jako tentokrát v takové míře nebylo, i když taky mají, pochopitelně mají svý fanoušky, každý z těch kandidátů. To je jasný. Jinak to, že tam není velký rozdíl demokrati, republikáni, já jsem si vzpomněl teďka, asi to řeknu trošku jinak, než to původně bylo, že Barack Obama jednou prohlásil, že ten, kdo je nebude poslouchat jako Spojený státy, takže mu zkroutí ruku za záda. Tak k tomu bych řekl samozřejmě, že Trump může mít taky nějaký takový řeči, nicméně ten Trump přece jenom bych řekl, že se nějakým způsobem snaží se chovat normálnějš než to, co tam bylo předtím, hlavně teda nechce prosazuje, aspoň se snaží prosazovat ty tradiční hodnoty, a ne, že prostě budeme mít 45 pohlaví a tak dále. Jo, zatímco prostě tyhle ty liberálové, tak ty prostě by všechno, já nevím, uvolnili a snažme se, já nevím, být duhový, krásný a tak dále. Já jsem se chtěl ještě zeptat na jedno téma. Vy jste v rodině měli koronavirus, pane Nigrine, jste mi říkal, tak jenom kdybyste nějak se zmínil. Ano, zmíním se. Povídejte. U nás to začalo v podstatě ne v našem rodině, my tady máme rodinný domky dva vedle sebe, v podstatě jenom jeden starý dům, kde jsem se narodil. Jasně, tam jasně. Žije bratr s rodinou a s dvouma dcerama a my bydlíme vlastně jenom přes zahradu. Jasně. V domečku. A takže první, kdo to schytal, byl brácha. Brácha byl testovaný, má koronavir. Potom otestovali manželku, asi za 3 dny jeho má koronavir. Potom přišla manželka s tím, že jí testovali v zaměstnání. Dělá v tom domově důchodců tady v Plzni. Takže jako povinnost, že jo, i když si o ní o to musela říct, aby ji otestovali, tak ji otestovali a byla negativní. To byl pondělek. Ve středu jí nebylo dobře, měla rýmu, bolelo jí za očima, bolela jí hlava, jo, klouby a tak dále. No a tak zavolala doktorce, doktorka řekla, neváhejte a prostě zajdete si na ten test, co pak kdyby náhodou. Takže v neděli jsme jeli na test, no a v pondělí dostala, že je pozitivní, že má koronavir, takže z toho se zase odvíjelo potom zbytek rodiny, že jo, pochopitelně tady jako, jak to doporučení, já nevím, prostě v rodinném domku, v malém rodinném domku nelze se jako neprojít kolem sebe, to nejde.
Jasně. Jo, takže používá se toaleta, používá se sprcha, používá se kuchyně a tohle to. Je pravda, že děvčata jako dcera s vnučkou, ty chodí spát do přízemka. Já jsem si odeslal taky jinde v pokojíku a manželka spí v ložnici, jako zvlášť. Jasně. Chodila s nasaženou rouškou kolem nás. Dodržovali jsme tu hygienu, která je celkem běžná, možná trošku nadstandardnější byla, že jsme používali víc tadyhle ty chemie, jo, takový ty spreje všelijaký proti tomu viru. A takhle to pokračovalo, neměla žádnou teplotu k tomu, nestratila ani čich, ani chuť. Jo, ale prostě ta únava a tohleto tady přetrvává do dneška, už je to, já nevím, asi 11. nebo 12. den. Mm-hmm. Já jsem byl na tom testu asi po 4 dnech a řekli mi, že jsem negativní a moje dcera, ta šla ještě 2 dny po mně a byla taky negativní. Takže chodíme kolem sebe a nenakazili jsme se. Je to zajímavý. Vím i o případu, že člověk, který tady hraje divadlo, tak údajně jeho manželka má koronavirus, nějaký herci a tohle to říkal, pili jsme tam z jedné flašky. Jasně, jo. To není... Spousta lidí to dostala a já ne. Takže je to asi taky otázka prostě organismu. Každý organismus prostě reaguje takhle na ty viry trošku jasně. Jinak. Jo. Jak se díváte na závěr na ty věci kolem pana Primuly a tyhle ty a potom, jak se nám taky šel do hospody pan Kalousek, že jo? Mirda, no. Jak se na to díváte? Pro mě to je jednoduchý. Já jsem říkal, já bych to neřešil takovýmhle způsobem, jak to vyřešil pan premiér. Jako já bych dal panu Primulovi 100 000 pokutu za to, že nedodržel to, co sám vlastně prosazoval. Tomu majiteli té hospody bych dal taky pokutu za to, že prostě ho tam hostil. S tím bych to vyřešil podobným způsobem, s tím jeho místopředsedou. Ale nechal bych ho na funkci, protože k čemu to ta výměna v podstatě byla, když to vemete. Vlastně tam přehodili jenom jinýho člověka, který musel od začátku zase všecko pročítat a tak dále, i když vlastně nastoupil jakoby do rozjetýho vlaku a asi se chytil dobře, to já neříkám. Nicméně ten Primula tam stejně zůstává jako expert, protože oni prostě uznali, že on je asi osoba povolaná k tomu, aby věděla nejvíc a mimo jiné i rozhodovala o tom, co dál. Takže tohle byla chyba. To, že si Mirda vystartoval... No, Mirda říkal, jak je za ty lidi, ano. A jak by se to mělo dodržovat a tohle. No, a jak oni jsou prostě, jak ten Primula taky jako pochybil a pak udělá to samý. No, tak... Ano, ale Martine, vy to víte. No, jasně. Na jednu stranu řekl, že u korunovačních klenotů chyběla šavle, jako od prezidenta, na druhé straně byl schlastaný, to určitě jste slyšeli taky, že jo, ten záznam z toho reportéra. To je tam běžný. Takže to je prostě ten člověk, který káže vodu píti a víno pít. No ale pozor, oni teďka udělali vlastně, že jo, tu trojkoalici, že jo, která vlastně má vlastně porazit toho Babiše, že jo, tam bylo KDMU, TOP 09 a ODSka. Jak vy se na to díváte? Jak já se na to dívám? Jestli lidi mají rozum, tak si musí všichni před volbama uvědomit, že jestliže by vyhrála tuhleta partie, jo, Piráty nevýjímaje, protože když se podívejte, co za nima je, jo, za ODSkou, i když Fiala řekne alibisticky, tím mě nespojujte, já jsem tehdy předsedu nedělal. Jasně. Co je hnus, si myslím, když si vzpomenete, jakým způsobem byl volený místopředseda parlamentu. Ten plakal Fiala, aby mu to místo taky dali, protože nikdo ho nechtěl ho zvolit. Dvakrát byli proti němu. Jo. Nakonec sám Babiš požádal svý vlastní poslance, aby pro něj zvedli ruku, aby se tam dostal. A tenhle člověk celou dobu do něj kope.
Jo, už jenom tohle to ukazuje, co to je za charakter, jo. No a potom ta trojkolejce, kterou oni vyrábějí, já si myslím, že snad lidi Krista Pána mají rozum a ví, co by se stalo, ale já, bude to takhle, bude to výtah pro ty, který by vypadli, asi, protože oni počítají s tím, že přes těch 15% prostě mít budou. Takže ODSka je svým způsobem vytáhne z té bezední jámy, do které by proletěly Topka a KDU ČSL. Budou mít těsně nad, možná v tom kroužkování jsem taky někde čet, že vzhledem k tomu, že tam v kroužku asi ty příznivci ODSky víc ODSáků, takže... Takhle, já můžu vás uklidnit, protože podle těch názorů na těch diskuzích, na těch správných webech, jako je i dnes, tak oni řekli, že by tu trojkoalici volili sluníčkáři, ale že jim teda vadí ta Topka s těma multikulturníma a vítačskýma věcma, takže ji asi volit teda nebudou, no takže doufejme, že se tak nestane, protože by to byla opravdu katastrofa, že jo. No a já doufám, že by ti budou mít rozum a prostě podpoře jedinou vlastnickou stranu v parlamentu, a to je SPD, protože v současné době nemůžete se vlastně na někoho obrátit, komunisti vlastně jsou s vládou, jsou pro tyhle ty různý vítačský věci, no a ty ostatní to známe, že jo, Piráti, ty jsou taky, že jo, ty už nějaká svoboda internetu a tyhle ty věci, ty už je nezajímají. Dobře, pane Nigrine, děkujeme moc. Já ještě povídejte, můžete, povídejte. Já nezdílím úplně ten váš názor, protože já si naopak myslím, že SPD, jo, jsem pro, ano, mají dobrý program. Oni v některých věcech se shodují i s komunistama, v některých věcech. Ano. Ale pokud nedostane, ano, dostatek hlasů, tak ta opozice bude hrát na to, aby složila vládu sama, protože oni nepovolí, jakmile budou mít míň hlasů, ano, tak nepovolí opozice, aby sestavil vládu Babiš. Tím pádem by nastupoval druhej na pásce cílovej, kterým bude pravděpodobně Bartoš. No to by byla katastrofa. Bartoš se domluví s Fialou a s tuhle s těma, no, a oni by potom hrozný. Poskládali vládu. Je to s otazníkem, ale myslím si, že to takhle asi bude. Jinak děkuju za pozvání, určitě bylo mi potěšením s dámou takhle podiskutovat. Nám také. A přeju vám hlavně hodně štěstí, hejte, tadyhle s tím. Tyhle ty věci politicky a tohleto, ty si to vyberou i bez nás. Ale musíme tomu taky pomoct. Já doufám, to je právě to. Že při těch volbách trošku zamakáme. Já doufám, ano. Já si taky myslím, že když vidí třeba se jim nelíbí SPD, tak ať to dají prostě ano, a když teda jako protože Babiše tady prostě potřebujeme, byť můžeme ho kritizovat, ale prostě on, ačkoliv teda některé věci samozřejmě neprosadí, tak v rámci možností je to ještě jako nějak jde, jo, ale... To je to, co já říkám, je to šílenost, když tady prostě spousta lidí kopou do Babiše, přitom nevidí, ať si toho chlapa prohlídnou, jo. Když se na něj podíváte na těch tiskovkách, on má rudý oči od nevyspání, on maká od nevidím do nevidím, a ještě je tady spousta blbců, který ho prostě se snaží schazovat. Ale od médií až po opozice vůbec tady, ta je nulová, podle mě, jako jo. Ty jenom mají právo na kritiku, ano, oni se snaží, přišli na to, že s tím se dají získávat vodíky, jo, tak to dělají o stopéro, místo toho, aby v takovéhle situaci pomáhali, jo. Dobře. Špatně, no. Dobře, děkujeme moc, pane Nigrine, děkujeme za váš pohled a zase někdy příště si vás pozveme. Tak jo, super, mějte se hezky, hezký večer a hlavně se teda... večer. Hlavně taky děkuju, nashledanou, bylo mi potěšením. Tak, děkujeme moc a hlavně teda zlikvidujte ten koronavirus doma. To je potřeba. Jasně. Tak jo, mějte se hezky, hezký večer. Naslyšenou. Tak, vážení přátelé, tak to byl pan Nigrine, my mu teda velice děkujeme a teďka už je to teda na vás, můžete zkusit zavolat, protože tady jeden posluchač volal, takže... Můžeme dát takovouhle výzvu, že teda, co si o tom myslíte, co jsme tady všechno probrali, to je takový dotaz do publika našeho posluchačského, protože nás tady poslouchá opravdu dneska hodně lidí, no tak americké volby samozřejmě táhnou,
A pak, když se to tak nestane, tak ještě probereme nějaké další věci, které... Já tady mám nějaké novinky. Ano, povídej. Tak, od jednoho diskutéra. Biden má nevěřící reakce, protože tomu pánovi nevěří ani jeho vlastní strana, jako jo, na těch různých diskuzích. Píše někdo, kdo to probíral. Získal největší počet hlasů za celou historii této volby. Dostal zatím hlasy od 69,8 milionů voličů. Dosavadní rekord držel Obama s 69,4 milionů hlasů. Tak už z toho je na první pohled jasné, že ty volby jsou tedy podtržené, a to takže velmi. Počet hlasů činících rozdíl mezi oběma kandidáty je pouhých 270 údajně. Ty má zatím Biden navíc oproti Trumpovi. Se sčítáním hlasů je to tentokrát podivné už od samého začátku. Nyní Trumpův tým žádá o přepočítání hlasů ve Wisconsinu, ale nedůvěru mají k počtu hlasů ve více státech. Trump se vyjádřil, že ještě včera přesvědčivě vedl v několika státech, které dnes nějakým čarodějným způsobem přešly na stranu proti kandidáta po sečtení nečekaných kupek, nečekaných, někdo je tam asi čekal, že jo, ty kupky, ale Trump to nebyl, hlasovacích lístků. Myslím si, že na výsledky budeme tentokrát čekat dlouho, píše diskutér, a to hlavně kvůli korespondenčním hlasům. Nevím, které Pako to kdy vymyslelo, že volič pošle svůj hlas poštou. No tak můžeme si vzpomenout. A ještě je tady dál. V primárkách prý díky tomu neznali správné výsledky i měsíc po termínu. Americká pošta varovala už kdesi na konci července, že nebude stíhat a za nic neručí. Takže další chytrá hlava poradila voličům, aby svůj hlas poslali preventivně už 3 týdny dopředu. No to je radost. Chápeš to? No. Jak to je vůbec možný? Je to možný. No, je to hrozný, když se podívej, kolik vlastně těchto těch různých hlasů ze zahraničí a ty jo, jak vlastně třeba zachraňovali TOP 09 a tak dále, když samozřejmě někdo řekne, že jako ty lidi na to měli právo a tohle něco podobného, nebo podívejme se do toho Rakouska, že se tam museli opakovat volby a tak dále. No, je to... Ale myslím si, že tohle je opravdu gól, že Biden, který fakt nepůsobí úplně svéprávně, to si musíme říct na rovinu, jakkoliv máme úctu ke stáří, tak dostal nejvíc hlasů za celé volby, jakékoliv, kdykoliv, ze všech kandidátů na prezidenta. Je to opravdu neskutečný. 69,8 milionů voličů, tak to teda opravdu nemá chybu. A tam je vidět, že oni, když podvádějí, tak zkrátka nemůžou všechno ohlídat a potom jim tam z toho vyjdou takovéto nesmysly. No, to tam upláceli, že jo, jako třeba tady byla ODSka, když uplácela, že jo, těch komunálních voleb, jo, a tak dále, no. Tak, no. Ale skutečně to vypadá tak, že asi Trump s tím i počítal, že tady ty podvody budou. Konec konců on to ozvučoval už několik týdnů, ne-li měsíců dopředu, takže je asi připraven na to, že s tím bude bojovat. A je faktem, že tím zase několik těch monster, těch jožinů v bažinách, té administrativě USA může být vlastně i odstraněno, když se budou hledat příčiny a kdo a jak to sfalšoval a tak dále. Takže ta situace zase tak strašná snad tedy doufejme není. Tak a já jsem dostal tady nápad, protože my můžeme zavolat posluchači, který nám volal, když tady byl host pan Green, tak já mu zkusím zavolat a určitě měl nějaký dotaz, předpokládám. Takže... A nebo nechceš dát písničku, že mezi tím, já teda zkusím... když někdo zavolá, tak to vezmem. No, já už ho tady volám, já to zkusím, dobře. Když by ne, tak dáme písničku. Jo, ale uvidíme. Jestli si taky třeba nikdo nespletl, ale to se nedá nic dělat. Tak při nejhorším teda dáme nějakou písničku a vybereme od... Tak, slyšíme se, Svobodné rádio, Dynamit, slyšíme se. Vy jste nám volávat.
Ano, volala, ale omlouvám, protože měli jste vlastně hovor no to s tím pánem a teď už se mi to, promiňte, nehodí. Já špatně chodím a musím se přepravit do koupelny. Je mi to líto, jasně, promiňte. Jasně. Dobře, tak dobře. Takže dobrý, tak jo, mějte se hezky. Tak já vyzvu posluchače, aby nám zavolali, můžete volat tak jako vždycky na jakékoliv téma a Martine, ty tam dej písničku. Jasně. A jakmile bude telefonát, tak vám to zvedneme, nemusí to čekat na konec písničku. Já si myslím, že já tady vyberu písničku, třeba dáme si písničku Plán a myslím si, že ta opravdu ukazuje, že různé tyhle ty globalistické pokusy, včetně migrace, prostě jsou připravované a že nás chtějí zotročit. Takže my si dáme písničku a po písničce se vám ozveme. Tak, vážení posluchači, vážení přátelé, jsme opět zpět. Já tady vítám Ivetu, já jsem teda místo jedné písničky, tak jsem dal dvě, aby jsme si trošku odpočinuli. A nyní už je to teda na vás, abyste nám mohli pokládat dotazy. Já bych tady, ještě než Iveto začneš, tak já bych tady s prominutím ještě odpověděl na pár dotazů, které tady nastaly, protože včera byl tady technický výpadek způsobený chybou v softwaru, ten jsem u Vladimíra zdárně opravil, takže ten pořad, který měl být s panem Getzem a s panem Kratochvílem, se přesouvá na jindy, až to bude vhodné. A dále můžu říct, že Vladimír teda je mu nějak špatně, má nějakou chřipku, nemá koronavirus, takže pro dnešní večer prostě jsme to vzali my a případně, kdyby ještě teda se Vladimírovi neudělal lépe, tak tam dáme nějaký náhradní program. Nicméně mě velice potěšila jedna zásadní věc, o kterou jsme teda spolu s Ivetou včera pozorovali, že prostě naše pořady Svobodného rádia i v repríze, když jsou tam dobří hosté, tak je to pomalu, vychází to na stejno, jako když je to pořad v premiéře živý, takže děkujeme, že prostě s náma takhle držíte, ta rodina Svobodného rádia, že prostě nás nenecháte takhle ve štychu, jenom kvůli tomu, že prostě není živý pořad, protože i vy chápete, že nejsme roboti, ale jsme lidé, to znamená, že jednak může nastat nějaká nemoc, porucha, nebo případně, že se taky člověk musí odpočinout, což nebyl tento případ, musím ještě zdůraznit. Takže Ivetko? Tak já tady mám velmi zajímavou zprávu, ano, která se vztahuje k tomu včerejšímu útoku. Ve Vídni, obohacení. Ve Vídni. No to bylo obohacení teda, opravdu. A to bylo obohacení, tam je otázka, kdo za tím stojí a co je cílem. To se asi teprv, ne že dozvíme, přihlásil se k tomu tedy Islámský stát, ale teprv to vyplyne z dalších událostí. Ale Rakušané věděli o teroristovi od Slováků. Něco selhalo, řekl ministr. Před teroristou, který v pondělí útočil ve Vídni, dostala rakouská tajná služba včas varování ze Slovenska, kde si měl muž kupovat munici. Podle rakouského ministra vnitra Karla Nehamera se ale něco pokazilo v komunikaci, uvedl deník Die Presse. Pondělní teroristický útok ve Vídni si vyžádal 4 mrtvé. Ještě se podívám dál. Pachatel chtěl v létě koupit na Slovensku munici. Místní tajná služba o muži informovala své rakouské kolegy. V dalších krocích ale došlo mezi oběma stranami k selhání v komunikaci. Já se omlouvám, ale dneska už jsem opravdu mluvila hodně. To nevadí. Každopádně my jsme tady měli hovor, já mu teda zkusím zavolat tomu posluchači, aby také... Ale tak počkej, tak snad ano, doděláme tohleto. To je nesmírně důležitý. Ano. To totiž za prvé, nejprve byly zavádějící informace, že ten člověk měl munici ze Slovenska, čili zase chtěli Slovensko, které týrají asi ještě málo, tak ho chtěli namočit do dalšího průšvihu a začít tam akci s ozbrojováním lidí. Jo, to je taková ta příprava prostě dopředu. A za druhé, jak je vidět, tak měli informaci o tom člověku a přesto toho člověka nechali to spáchat. Tady to jednoznačně potvrzuje to, co říkáme, jak tedy
Nám to říká Valerij Pjakin, že jakýkoliv teroristický útok není výmysl těch konkrétních teroristů, ale že je to vždycky řízeno tajnými službami. Tady to je úplně to z toho čiší. Od Slováků, kteří třeba v tom ještě zdaleka nejsou tak zapojeni v těch západních způsobech jednání, dostali avízo a ten chlap přesto to spáchal, protože a ještě si dovolej napsat, že zřejmě selhala komunikace. No jasně, tak to je jedna věc. A druhá věc, která se k tomu vztahuje a je taky důležitá, je to, že při tom útoku byla zraněna jedna Slovenka. Tam je úplně jasné, o co jim na tom Slovensku a potažmo potom s námi, co chtějí udělat. To je útok na Slováky, to testování a na nás, že máme tak špatné výsledky, protože potřebují maximálně oslabit tyto dva národy, maximálně zničit, pokud to jen půjde, naši státnost, abychom do toho mezimoří šli naprosto oslabení a neměli tam vůbec žádné slovo. Takže to jsem jenom k tomu chtěla říct, že tohle to je opravdu zajímavé, ale zároveň to ukazuje na to, že přeze všechno, jak se nás tady 30 let snaží přeonačit a myslí si, že zapadneme, že se necháme někam nastrkat, tak se zdá, že stále ještě s tím Západem zcela kompatibilní tedy nejsme. Protože slovenské tajné služby varovaly a rakouské tajné služby na to nereflektovaly, jelikož se jim zadrhla komunikace. Tak to je všechno, můžeš klidně. To je zajímavý, že to, že vždycky ty tajné služby ve spoustě případech věděli předem prostě, že kdo to udělá a nikdo nic neudělal a můžeme samozřejmě spekulovat o tom, že samozřejmě to je záměr, může to být záměr a může to být samozřejmě liknavost, takže by se dalo říct, že tajné služby pomalu nepotřebují. No na liknavost bych nesázela. Navíc jako vždycky střílelo se, nebo ano, střílelo se, psali na 6 místech, nakonec mají jednoho viníka, jednoho podezřelého a toho viníka tak jako vždycky zastřelili. Jasně. Pokud se ten člověk nezabije sám, tak ho vždycky zastřelejí, takže nemohou od něj získat žádné další informace. Vždyť už je to průhledné, až je člověku stydno. Ty lidi mají takových peněz, takových kreativců a oni nedokážou vymyslet alespoň jednou něco jiného. No. Mě ještě docela zarazila jedna věc. V České televizi, protože aby se na to dalo občas dívat, tak oni pouští takové ty staré francouzské kriminálky, teď nemyslím 60. a 70. léta, to je klasika, ale takový ty 94, 95 a podobně, komisař Moulin a tak dále a vlastně tím chtějí naznačit, že vlastně furt to nějak funguje a že vlastně v té Francii je to takové jako v těch filmech i dneska, ale není to pravda, že jo, takže takový mi to přijde taky. Přesně tak, přesně tak. Tak, zavoláme tomu pánovi, nebo té paní, já doufám, že teda to veme. Počkejte, vteřinu. Tak, doufám, že... Tak, ano, Svobodné slyšte. Rádio, s pořadinami, slyšíme se, vy jste nám volal, tak povídejte. Slyšíme se, zdravím přátelé, Pepa ze severu. Ahoj Pepo, tak. Ahoj Pepo. Vidíš to. Zdravím. Dneska jsme ti i zavolali, povídej. Já chci popřát hlavně Vladimírovi brzké uzdravení, ať si veme ten lék, co minule zabral, ať může zase vysílat a být s námi. A chtěl bych okomentovat ty volby, no. Jasně, povídej. Tam, jak se to teď začalo modrat, jak říkala Ivetka. No jo. No, ono to bude zesilovat, tyhle ty podvody, protože tam jde vlastně i Bidenovi a Clintonovi a všem těmhle těm okolo, těm jde vyloženě o kriminál. No. Ano. Protože když Trump vyhraje, tak je právě velká pravděpodobnost, že tyhle ty lidé si budou sednout. Za korupci s Čínou, pak Ukrajinu, tam mají dosazený ty svoje synáčky, tyhle ty pánové. No tak to již nemusí nějak zabezpečit, no. Takže tam ještě ty podvody, tam to ještě jako bude kulminovat, no, si myslím. Ale to nejen to, Pepo, si vím, že Clintonová s Clintonem, já se teď bohužel slyším, to je strašně... No to je jedno, to je povídej, no to nějakým... Tak,
Takže okolo nich bylo asi 100 mrtvol. Ano. A to bylo před 4 lety, tak pánbu ví, kolik je to teď, protože se pamatuju, že jsem tehdy četla článek, kde ty nejkřiklavější případy byly popsány. No, to je už staré historie. Kdykoliv někdo překážel nebo se už nehodil, tak měl buď nějakou záhadnou nehodu. Jo, zkrátka ti lidé umírali. Čili jim nejde už jenom o podvody a korupci, ale tam skutečně jde o vraždy a dokonce možná i rituální vraždy a všechna tato zvěrstva, o kterých čas od času hovoříme. No, bohužel, Amerika... Když to ten Trumpík udržel teda, no, a mohli se tyhle ty věci nějakým způsobem dostat k spravedlnosti. My jsme to tady říkali, že v momentě taky pro nás nějaká paní psala na diskuzi, myslím, že má novinka, co se rozčilujete, nějaká Amerika je daleko, a říkám, jakmile by vyhrál Biden, tak všichni tyhle ty elity, ty novináři, tak okamžitě budou mít pré, protože si v té televizi budou kázat ještě větší a větší bludy a ještě víc si budou dovolovat, ještě víc bude návrhu na nějakou cenzuru, protože oni budou mít podporu, že, z té Ameriky a tak dále, přece s tím lžima musíme zatočit, jako už to vlastně de facto avizoval ten demokratický blok, že zatočil, že nebudou se šířit žádné lži a tak dále, tudíž cenzura. No, takže kdyby vyhrál Biden, tak si myslím, že určitě by měli tihle ty různí novináři, ty prestituti, tak by měli pré teďka. No, a doufejme, že se tak nestane. Doufejme. A ono to souvisí i s tím Facebookem a Twitterem a těmahle věcma. Mm-hmm. Protože to jsem včera poslouchal Kubáska, ten živej ten, a tam mluvil pán z Ameriky právě, který tam žije, a říkal, že ten Facebook a Twitter, že to je platforma, jo? Že to spadá pod té platformy, takže oni tím pádem, to je jako telekomunikační, nebo jo, tyhle ty, to je stejná platforma, takže oni vlastně nemůžou cenzurovat. Oni mají, jo, tam jim to vyloženě zakazuje zákon. Ano, ano. Ale oni zase spadají po to, že se nemůžou soudit, že jo, jako, že je teda, že nemůžou soudit tyhle ty platformy. Jasně. Takže tam je boj ještě o tohle, jo, takže ono, když i ten Trumpík, tak by podle mě začal soudit tyhle ty... Ano, to je potřeba. Je potřeba v tomhle tom dělat prostě pořádek, protože když dáte třeba na YouTube náš pořad Ivana Votavy o zádách a chcete u něj nějakou reklamu, tak vám vlastně to zablokují, napíší, že prostě reklama omezená, a pak když se odvoláte, tak oni vám napíší, že v tom videu je nenávist a diskriminace vůči rase nebo nějaký tyhle ty věci případně, a přitom v tom pořadu nezaznělo nic, žádná věc, která by kohokoliv hanobila, ani tam nebyly vyznačeny nějaký černoši, běloši a tak dále. Takže je potřeba, aby s těmahle platformama se pořádně zatočilo, říct, podívejte se, když chcete kontrolovat nějaké videa a něco se vám nelíbí, tak prostě musíte komunikovat přímo s tím tvůrcem a musí být možnost to vysvětlit a musí to být jasný, kdo to kontroluje, a případně na něj být nějaký kontakt, a ne, že prostě pošlete nějaké odvolání a přijde vám nějaká anonymní odpověď, že to kdo si zkontroloval, a vy už nemůžete vlastně de facto s tím nic dělat, když vám to zamítnou. Takže je potřeba, aby v tom někdo udělal pořádek. No. Tak, Pepo, máš ještě, chtěl jsem se zeptat, s prací je to na dobrý cestě aspoň? S prací, zatím jsem furt stávající, já to mám do konce roku, no. Do 31.12., ale zítra jedu 10 ráno, mám domluvnej pohovor v Point S, nákladní autoservis, no, že bych zase šel přizouvat i náklad. Jasně, no. Takže my ti, jasně, uvidíme. Tak my ti držíme palce, aby jsi byl úspěšný, a doufám, že aspoň v tvém zaměstnání, kde teda budeš končit, tak že jsou aspoň na tebe nějaký slušný, že prostě aspoň je tam korektní nějaká atmosféra v rámci možností. No. Dobře, přejeme ti hodně štěstí při hledání další děkuju práce. A já vám přeju hodně zdravíčka v téhle těžké době. Jasně, děkujeme. Tobě taky, Pepo, a hlavně s tou prací, ať to vyjde. Dobře. Děkuju moc. Tak. Dám vědět potom. Mějte jasně, děkujeme. Ale mě se hezky, ahoj. Takže to byl ahoj. Pepa, kterému jsme tady zavolali, náš dlouholetý posluchač.
Takže jsme byli rádi, že to byl zrovna Pepa, ke kterému jsme se dovolali, když on nám volal předtím, takže výborně, Iveto. Já doufám, že ještě třeba případně někdo zavolá, jinak děkuji za dnešní velkou poslechovost, za kterou se samozřejmě také zapříčinili i naši posluchači na YouTube, a ty musím opravdu pochválit, protože ti jsou skutečně takový držáci, že poslouchají až prostě do, já nevím, těch ranních hodin, kdy se to vysílání ukončí. Jinak jenom taková technikálie, tak je tam vždycky naplánováno na týden dopředu nějaký program provizorní, ale samozřejmě, protože se to nějak mění, tak ten program je pouze orientační, takže prosím, nekamenujte nás, že prostě to tam není přesně. A co se týče toho Facebooku, tak tam vysíláme také, ale skutečně to padá, že to, já nevím, dejme tomu třikrát za den různě zablokují a tak dále, že se to musí pouštět znova a tak dále, proto se tam vysílá jenom tak do půlnoci a my tohleto vysílání nemůžeme garantovat a nemůžeme garantovat ani vysílání na našem YouTube kanálu, protože, jak víte, tak ty globalistické společnosti prostě můžou kdykoliv cokoliv zatrhnout, takže když nás budete chtít poslouchat, tak nejlépe z našich stránek www.svobodne-radio.cz a tam nám to snad někdo blokovat nebude, doufejme, musíme se o to přičinit, aby nějaká ta svoboda a pokud možno nějaký slušný život pro nás všechny tady byl. Takže Ivetko, jsi tam? Jsem tady a slyším, že někdo volá. A někdo nám volá, takže já to teda zvednu, jo? Určitě. Jasně. Tak, hezký večer. Studio Kladno, Svobodné rádio, pořad Dynamit, slyšíme se? Ano, slyšíme. Dobrý den, tady Divišová. Dobrý den, dobrý večer. Hezký večer. Hezký večer. Na velice dobrou stránku, kde je přehledně graficky znázorněný výsledky voleb, je to Fox News, fox.com/elections/2020/general/results. Jasně. Tak to je výborný, jo. To děkujeme. Děkujeme vám za informaci, jaký máte názor na ty volby v USA. No, já si myslím, že přece jenom tam dochází k velkým podvodům. No tak bohužel, no tak. A fandím Trumpovi. Tak to jsme na jedné lodi, protože je to jako, já můžu mít taky výhrady vůči Trumpovi, ale v rámci možností bych řekl, že je to jeden z nejlepších prezidentů, který tam prostě určitě byl. Jako každopádně. On je vlastně první, který nezačal žádnou válku. No, právě. Ano, ano. No, to se cení. Podívejte se, Obamu hladil tenkrát ten nějaký ten cikán, ten Róm, jak ho tady, když byl na té návštěvě, že jo, v České republice ho hladil a ono to bylo prdplatný, že jo. Takže naopak ještě způsoboval různé konflikty a tak dále. No, kde pak tomu aktivistovi je dneska konec? Ono to opravdu vypadá, že Trump s tím počítal a že teďko se o to budou soudit. Pár lidí třeba půjde za katr a že to dopadne dobře. Zdá se, reaguje naprosto klidně, takže zdá se, že to bylo v plánu. Hlavně, aby v těch Spojených státech se něco nestrhlo, protože ono, ta atmosféra a vůbec ta situace je tam velice složitá už hodně dlouho a mrtví tam jsou strhne. Už taky. No, takže... A nezávidím jim. Jasně. Já jenom, jestli můžu k té situaci, tak já jsem koukal na YouTube, na nějaké ty youtuberky, které dělají většinou nějakou kosmetiku a tak dále, tak tam ukazovali nějaké prostě ty, jak to tam vypadá, že v těch obchodech a tak dále, ale jak jsem tak koukal, tak většina těch Američanů, kteří jsou lépe situovaní, tak se radši někde straní, že jo, většinou ty baráky nebo ty tam, kde bydlí, tak je to vlastně někde stranou, takže oni prostě se snaží teda být zavření doma maximálně nebo na nějaké ty zahradě, když to teda tam mají, aby prostě byli v klidu a bezpečí. No Martine, to sice jo, ale třeba podle toho Michala Šopora, ano.
na těch videích je vidět, jak například v LA se bezdomovci pořád víc a víc roztahují po městě, takže už je naprosto běžné, že tam je bohatá čtvrť nebo i posilovna pro bohatý a přímo z jedné strany je to Nobl, a z druhé strany té budovy jsou stany bezdomovců a takto se to prý týden za týdnem víc a víc rozšiřuje a už to vůbec právě nevyjímá ani ty bohaté čtvrti. No právě. Takže, já jsem dneska taky četla názor jednoho Američana, který se připravoval na volby tím způsobem, že vytvořili, opevňují barák, svůj dům, stavějí tam kolem něho pořádný opevnění, nakupují potraviny na celý rok a nakupují velký zásoby střeliva. Zbraně prý už mají. No, to víte. Ano, to jsem dneska četla v jednom z těch článků. No. A konců jsme o tom hovořili i dřív, že Američani před pár měsíci, jak začalo hnutí Black Lives Matter, tak kupovali ve velkém zbraně a samozřejmě i střelivo, ano. No, víme, jak tam byl tenkrát ten incident, že jo, jak tam vystoupil před těma demonstrantama, že jo, tenkrát s tou... co to nějaká ta puška, že jo, a nakonec policajti ještě mu to nějak zabavili a jo, takže doufejme, že nějak jako těm Američanům to taky bude k něčemu platné, protože když se něco semele, tak doufám, že teda se budou dodržovat zákony a že se nebude nadržovat těm černým, jo. No tak to nevím, jestli doufáš správně, no. Uvidíme, mají tam přece jenom Donald Trump má nějaké možnosti, jak alespoň částečně ty lidi ohlídat a mají určitě nějakou strategii, aby to prošlo pokud možno hladce, ale rozhodně jednoduché to nebude. No je to pravda, že Amerika je země neomezených možností, no i v tomhle tom bohužel. Víte, co mě ještě vrtá hlavou? Já občas jezdím kolem Letňan a tam na tom výstavišti tam byly vojenský auta a stany vojenský. No, tam byla ta nemocnice, ne? No jasně, v Letně tam je ta nemocnice, že jo? No, ale ta už tam není, tam už jsou jenom ty auta. Mm-hmm, no to... A nebo jsem to špatně viděla, no. To možný, že tam ještě to nějak... To, ale je zajímavý, že takhle vyhodili velké peníze, no a... No tak státní rozpočet, no. Já si pořád myslím, že čekali nějaký útok. Mm-hmm. A konec konců ten útok v té Vídni... To i potvrzuje, protože mohli mít hlášku, že Islámský stát zaútočí a nemusí se vůbec vědět, kde. A nehledě na to, že pořád si myslím, že nás tlačili naši vládu do těch opatření i přesto, že u nás zařídějí něco mnohem horšího, protože tu Bečvu neotrávili dvakrát jen tak pro nic za nic. To je diverze, to není žádný únik, to prostě na to už zapomeňme to. Vždycky něco nechceme udělat a najednou do sebe vrazí vlaky a vláda to udělá. Nebo je otrávená Bečva a vláda to udělá. Čili já si toto spojuji dohromady, samozřejmě možnost prokázat to nikdy mít nebudeme a přáli bychom si, aby to pravda nebyla, ale obávám se, že klidně něco takového mohlo být předmětem nátlaku na Andreje Babiše a na pana prezidenta. Určitě jim nezávidím, těm dvou. To máte určitě pravdu. Jinak já bych tady ještě zmínil, my jsme tady o tom jednou mluvili s Monikou Piloni, jak teďka na Seznamu Nov, no to vlastně není naštěstí teďka horká zpráva, ale je to nějaký ten den zpátky, jestli je to pak 5-6 dnů zpátky, tak ona udělala na Seznamu nějakou reportáž z těch alternativních vod, kde prostě se začala hádat s nějakými lidmi na Facebooku a pak si teda jako zahrála na to, že bude hodná a že teda jim dá prostor, aby se nějakým způsobem vyjádřili. No samozřejmě vytvořili jakési nějaké video ve stylu nějakých těch amerických filmů, že prostě záběr, jak ona prostě vytáčí ten Skype toho vlastence, že jo, co šíří to fake news a podobně. Takže já bych chtěl jenom veškerou
vlasteneckou scénu varovat před tím, aby neposkytovali prostě rozhovory mainstreamovým médiím, by to třeba myslí dobře, stejně nikdy nevyhrajete. Oni to různě sestříhají, oni to různě upraví a pak budete vypadat s prominutím jako blbci a nás to poškodí. Ale to je naprostá hrůza, protože takto jsou schopni na kohokoliv z nás ano. si vymyslet nějaký příběh a vytvořit video a audio, že budeme vypadat jako zločinci, ano. že jsme někde něco udělali. To je další věc. To je věc. Doba doopravdy nepředstavitelná. A oni se potom stěžují, oni říkají, no ale oni s náma nechtějí diskutovat, no tak kdo by s nima diskutoval, když oni vlastně potom z toho člověka s prominutím zničí, podívejte se třeba na pana Orteka, se kterým já nemusím s některýma věcma souhlasit, ale když se potom on rozhodl, že si o sobě nechá vytvořit nějaký film od sluníčkového režiséra, no tak víme, jak to dopadlo. Já jsem potom koukal na nějaké záznamy na Českém rozhlase, kdy dělali interview s tím režisérem, no a ten pana Orteka úplně tam dehonestoval, takže já bych před tím prostě varoval. Jestliže chcete někdo si něco natočit, tak prosím vás, buď to sami, nebo teda od nikoho, kdo teda skutečně má vaše názorové schéma a ne prostě, a ne, že to je nějaký sluníčkář, jo, takže asi takhle. Jo, to jenom tak jsem hodil takhle našim posluchačům. Takže dobře. Tak jo, mějte se hezky. Děkujeme, nashledanou. Ano, nashledanou. Nashledanou, děkujeme. Takže prima, děkujeme. Máme tady ještě hovor, že bychom ho vzali. Nebo tady nám určitě, někdo nám tady hovor. Volal, ale už se nám zase nedovolal, tak já to tady zkontroluju. Jestli, že bychom teda ještě zavolali, nebo... Určitě zavoláme. Pánu nebo paní volali ještě v limitu. Dobře, tak výborně, já to zkusím. Doufám, že teda to půjde. Tak. Dobrý večer. Dobrý večer. Studio Kladno, pořad Dynamit, Svobodné rádio, vy jste nám volala, takže... Já vás dobrý poznávám večer. Podle hlasu, pane Martine. Dobrý večer. Dobrý večer. Paní Iveto Richtaříková. Tady je Hana z Vysočiny. Povídíte. Prosím vás pěkně, já beru Bloomberg a teď před dvěma minutami je tady závěrečný stav pro... dnešní jako ukončení, ale počítá se dál. Ten stav vám přečtu. Ano. Oba dva kandidáti by měli dovršit nebo musí dovršit 270 volebních hlasů, přičemž modrá barva je 248 Biden a náš doník je 214. červených. Z toho plyne tady velmi na závěr tohoto večera takové příjemné povzbuzení. Konstatuje se, Trumpova cesta k nejvyššímu soudu není ani rychlá, ani jistá, ale dodala bych jako po našem způsobu česky, ale jeden nikdo neví. Ano, tady ano. Tento stav je naprosto čerstvý. Co bych k tomu jenom tady, co jsem ještě vyčetla, mohla říct, rychle se dívám, volební přesčas, jak teď bude probíhat. Miliony nespočetných hlasů v klíčových státech. Americké volby tedy zůstávají ve vzduchu a budoucnost Donalda Trumpa a Joe Bidena závisí na klíčových státech bojiště, které byly příliš blízko k volání a jejichž vyřešení může trvat nejméně do poledne ve středu. Ano. Komentátor Bloombergu Rick Davis interpretuje nejnovější volební zprávy na téma Bloomberg Balance of Power a dodává nám odvahu, čekejme, lid si zvolí podle svého. Takže abychom neměli nějakou takovou úzkost, že by to Trump snad prohrál. Určitě, tak jak jste říkali v předchozím svém působení pro nás, posluchače, určitě dojde k tomu, že tam budou ty snahy, já nejsem žádný politolog, tak jenom je to moje doufání, že tam budou převažovat snahy to spočítat jinak, ale
tak jak si mohu přát Trumpa, aby byl ve formě a moc mu to přeji. On se určitě do toho opře z hlediska soudního, z hlediska svého osobního přístupu. Je to pevný chlap, který ví, co chce a jde za tím naprosto neomylně a bez ohledu na svoji únavu. Jsem plná ohně, pořád mu to přeju. Jasně. A chtěla bych to přenést na vás všechny, na posluchače, aby byli pevní v té naději. No, protože to jsou vektory, to jsou myšlenkové vektory, které mu mohou pomoci. Já doufám, že... Určitě, moc děkujeme za krásný vstup. Rádo se stalo, já vás strašně ráda poslouchám, já s váma i tady hovořím jako do prázdna, když něco. A paní Iveto, vám strašně děkuju za Valerie Viktoroviče Pjakina, to jasně, teda je pro mě... Jasně. Já jsem rád za to, že můžeme tady mít pana Pjakina, protože třeba nemusíme souhlasit, ale je to člověk z masa a kostí, který je dohledatelný a který prostě dává nějaké ty informace, které samozřejmě můžeme věřit, nemusíme, ale je to daleko čistější než ten pan Venca, Konopník, každý pátek, který prostě něco říká, já neříkám... Konopník, ano. No, víte, ono, jako je to hezké, že tady něco občas přinese, ale my potom zjistíme, že například tam vytáhl informaci, která už se tady dávno probírala a která zapadla a on ji vlastně opráší a řekne, podívejte se, to je nový, anebo přijde s nějakou informací, kterou ještě posune dopředu a řekne, podívejte se, tohle nám hrozí, ale tohle hrozí už zítra, to bude zítra, to nebude, že by se to mohlo stát, to už se stane zítra, jo, takhle on Martine, prostě... už jsme málem skončili tak pěkně, jak zakončila paní posluchačka. Tak hezky. Máme chvilku času, povídejte. Ještě. Máme. Tak na to Valerij Viktorovič Pjakin, na tohle konto. Tak protože já se tomu věnuju už asi čtvrtým rokem, takže všechny ty hrůzy s ním osobně jsem všechno taky absolvovala. A co mě ale úplně na něm imponuje, mě to imponuje. A já jsem si neodnesla žádné výhody z minulé éry komunistického vládnutí. Neodnesla jsem si. Byla jsem vždycky na protistraně z nějakých důvodů. Rodinných, kde jsem vyrostla a tak dál. Ale Valerij Viktorovič je dobře. Je to bývalý důstojník KGB. To nebyli žádní blbci a nejsou. Promiňte mi ty výrazy. Jde to do éteru a já jsem si toho vědoma. Já jsem se přesvědčila o tom, že když vypukla aféra Skripalových a na stole se objevil pojem novičok, jak to Valerij Viktorovič vysvětlil, já jsem zůstala prostě hledět s otevřenou pusou, přestože já mám státnici z ruštiny, z němčiny a tyto dva jazyky jsem užívala profesně. Takže pro mě ho poslouchat jak v originálu, tak potom v tom překladu, to je prostě lahůdka. Marná sláva, člověk má v sobě nostalgii a vzpomíná si na svoje mladý a pěkný léta. Tudíž ta ruština k tomu patřila. A já chci říct, že on nám vlastně řekl, žádný novičok neexistuje, protože to má číselné a písmenko a pár čísel, to si teď nepamatuju, označení, a nikdy to nemělo ten slovní pojem novičok. To jde o zdeformovanou větu nějakým náslechem nějakého hekra, dobře, z anglického pojmu naulíčok. My teď dusíme, jo? Ano. To byla zpráva z bodu A do bodu B, aby nebyla písemná, aby nebyla žádná, prostě nemělo to konkrétní formu. A je to vlastně v rychlosti řečeno, a teď se to dá najít i ve slovníku, je to hovorový, tento čok je hovorový výraz, není běžně uveden ve slovnících, ale on tady na toto upozornil a od té chvíle já prostě bez něho už ten týden nemůžu bejt. Jasně. A to už je mě docela kopec let, jo.
Už bez něj nemohu žít, tak nějak. No tak, aby jsme... Děkujeme moc krát. Dobře, dobře, výborně. Já se, přátelé, loučím, já mějte jsem vás hezky. Už zdržela strašně dlouho. Ne, to nevadí, to nevadí. Dobře, dobře, děkujeme moc, děkujeme paní posluchače. Hodně elánu, musíme zvítězit. Máte pravdu. Já bych jenom řekl, že příští rok samozřejmě, jak budou ty parlamentní volby, tak to bude samozřejmě velký boj u nás. Tak děkujeme moc. Nebojím se. Ano, děkujeme. Mějte se hezky. Mějte se moc hezky, ano. Vy taky, naslyšenou. Naschledanou. Hezký večer. Tak, super. Taky vám přeji. Dobře, děkujeme. Já ještě přidám jednu pozitivní. Přátelé, kdo poslouchali Letem světem internetem, já jsem tam namluvila ty dotazy toho Martina Michala Šopora těm lidem, kteří podporují Trumpa. A tam byl jeden pán, bohužel měl roušku, takže mu nebylo vidět do obličeje, ale ten říkal, no Donald Trump, a teď nevím už co, v čem je dobrý, a pak povídá, a vždyť on měl za ženu Češku, tu Ivanu. No to přece taky není náhoda, jako v tom smyslu, že kdo má za ženu Češku nebo má něco společného s Čechem, takže to je prostě dobře, to je něco, co jakoby brání tomu zlému nebo v tom smyslu. Tak to bylo také velice hezké a velmi zajímavé, že to někdo tam v tom výběru zmínil. Jasně, tak to je super, tak já jsem rád, že přece jenom jsme vnímáni v té Americe u těch inteligentních lidí v pozitivním slova smyslu. A... I když tedy Ivana poslední dobou... No dobře, no tak dejme tomu. ...nikomu nedělá, ale prostě to spojení je velmi zvláštní, když si vezmeme, že Trump je vedle Vladimíra Vladimíroviče Putina nadějí pro celé lidstvo a měl Češku za ženu. Jeho děti dvě jsou na půl Češi a teď má další slovanskou ženu, Slovinku. Tak je to opravdu zvláštní. A když si k tomu vezmeš, že jsme byli třetí společně se Slováky ve vesmíru, no to... že do češtiny byla jako do třetího jazyka přeložena Bible, tak jako něco na tom našem národu asi je. Jasně, já si myslím, že určitě a že jenom nám ty takzvané elity furt vtloukali, že jsme ti malí, ti, no to kteří... to musí, aby se nás zbavili. My tím pijeme krev už celých tisíc let, no, protože jasně, přesto, no, že nás není mnoho, tak pořád tady jsme a zejména mistr Jan Hus a potom Jan Amos Komenský, a bylo těch lidí samozřejmě víc, ale zejména tady mistr Jan Hus, to byl fenomén, to byl fenomén. Ten člověk hlásal to, co je pro život důležité a jak by se ten život měl žít. A to byla především pravda a mravnost a nepodvádět jeden druhého a tak dále. A vezmi si, Martine, že to bylo už ve 14. století. My jsme podle mého názoru skutečně předběhli dobu a byli jsme, tyto myšlenky byly nevýslovnou hrozbou pro to globální zákulisí, které vládlo tehdejšímu světu, tak jako vládne tomu dnešnímu. Já si pamatuju, když tady máme třeba tu husickou epopej, jak vlastně už ten Jan Žižka bojoval furt proti té Praze. Ono to vlastně v té husické epopeji není tak jako proč, ale podívejte se, že ty měšťané Pražáci, že to vlastně byli takový prapředci té pražské kavárny, kteří vlastně byli takový ty státní, ty poslušní, že jo, jo, takže... Ale to je to klasické rozděl a panuj, ano, ano. To skutečně umějí. Ti, kteří jsou za oponou a dělají to zejména prostřednictvím anglosasů, anglosas, teď to přeženu záměrně, neumí nic jiného, než rozdělovat a rozeštvávat lidi, a to umí dokonale. Vezmi si, jak dokonale se jim podařilo v této chvíli, kdy jsme de facto všichni zavřeni v koncentráku, nebo tedy ještě to není úplný koncentrák, ale je to vězení, čemuž odpovídá i ten název lockdown, tak jim se povede rozeštvat lidi na rouškaře a nerouškaře. Ano, to je pravda. A tudíž, kdybychom my chtěli vystoupit gramotně s tím
s veřejnou diskuzí, pojďme přezkoumat, jak je to z lékařského hlediska, pojďme přezkoumat, jak je to z hlediska zákonů, z hlediska práva, jestli na to má právo vláda nebo nemá, tak oni jednoduše jenom zapálí cirku a bude hořet boj mezi lidmi. Místo, co ti lidé by se spojili, a neříkám proti, nikdo neříkáme, že proti, ale prostě ta situace je velmi nepřehledná, je tam veliký počet podezření, že se to má ve skutečnosti jinak, než jak se nám tvrdí. A tady je potřeba, aby nastoupili odborníci. Na Slovensku už se to děje. Když je začali testovat, ozvala se Slovenská lékařská komora, potom ještě nějak svaz soukromých lékařů se ozval a hlavně na paní Adriana Krajníková. A já jsem jí, já teď studuju to, co ona tam píše, ještě to nemám úplně všechno, ale tam z toho jasně vyplývá a ona to jasně vysvětluje, proč jsou ta opatření nezákonná na Slovensku. Jasně. A jsou tam otázky týkající se mezinárodního práva. Například to, že jsou práva, kterých se nikdy nemůžeš zříct, i kdyby ses jich zřekl, tak ale jako to nemá žádnou účinnost. A jedním z těch práv je právo nebýt mučen. A vlastně každý máme právo na dostatek kyslíku. To je něco, co není potřeba dokazovat, protože to je prostě jasný. Takže ve chvíli, kdy oni ti nařídí mít roušku, když není dokázáno, že jsi nakažlivej, tak je to jednoznačně protiprávní. A to je jenom jedna z těch věcí. Všechno na tom Slovensku a tím pádem i u nás, protože si myslím, že ty právní systémy se nebudou lišit, když tak v nějakých detailech, je de facto protiprávní. Já ještě můžu říct k tomu jednu věc. Samozřejmě nám se roušky nemusí líbit a já samozřejmě mě se taky nelíbí. Na druhou stranu u nás třeba na rozdíl od té Itálie, kde byly různé ty demonstrace, tak třeba se tam řešily také roušky. Dejme tomu, to teďka nemáme bohužel na to sílu to nějakým způsobem vyřešit. Ale já se ptám, proč na těch demonstracích proti rouškám neřešilo se, jestli vláda dělá dostatečně třeba pro nějaké krytí těch ztrát, to znamená podporu podnikatelů, podporu zaměstnanců a tak dále. A proč se v době krize utrácí například za ty vojenské nákupy a tak dále a tak dále. Proč se živí neziskovky? Ano, to je spousta věcí. Proč tohleto vlastně ti demonstranti neuchopili? No víme proč, kdo tam vystupoval a tak dále. Protože to dělají lidi, kteří mají zřejmě jenom malé povědomí, jenom ano, právě to je. A možná, že ani to neví a někdo je používá zase pro své cíle. Ale jenom chci říct, abych to dokončila, že tohle to u nás naprosto chybí. My tady potřebujeme, aby právníci, protože tu paní Krajníkovou už se ozývají další právníci, poněvadž ona vzala ten prapor do rukou a začínají ji podporovat a totéž my potřebujeme tady u nás, protože přece není možné, abychom žili v izolaci takové. Martine, víš, co to znamená lockdown? Ano, uzamčení, ano. Ne uzamčení, to je přímo dát někoho pod zámek, jako jasně, také v určitém významu. Čili oni nám naprosto bez skrupulí, nepokrytě říkají, že jsme pod zámkem, že jsme ve vězení. Každopádně samozřejmě jasný, že i ta komunikace a ta určitá neotevřenost vůči lidem prostě tady ve co zhatí a pak to je oni zase... Oni nemůžou komunikovat, protože oni lžou, No je to tak. Je tady systém prostě, který není důvěryhodný sám o sobě a když se něco semele, tak prostě je problém, který prostě oni neumí řešit u té podstaty, protože se neumí chovat a jsou proti lidem. Co se týče těchto věcí, pak jsou tady další extrémy, protože nám taky psali posluchači, že někteří lidé prostě zase jsou takový urputní bojovníci proti rouškám, že zase nechodí, chodí úplně všude a ostentativně a pak ostatní nakazí třeba chřipku a tak dále, to se taky stává. Takže já si myslím, že určitě by to chtělo nějakou seriózní celospolečenskou
debatu a probírat všechno a nejenom prostě říct nechci roušky a tady budu skákat a kecat o tom 3/4 hodiny, jak mě to strašně štve a tak dále, proč se nepodívám na další a další věci. Ano, někteří ty diskutéři, někteří ty lidé, kteří vystoupili na té demonstraci, tak tam určité věci zmiňovali, ovšem bylo to jenom na okraj. Takže já si myslím, že bohužel ty demonstrace, které tady byly, tak nám bohužel spíš nám uškodili, byť já teda určitě neberu lidem právo vyjádřit svůj názor, svůj nesouhlas, ale jako ta forma, prezentace a tak dále. Ale tady ještě jde o to u těch demonstrací a ano. Viděli jsme to na Staroměstském náměstí, že ta demonstrace může být zneužitá právě. K tomu, aby byla svržena vláda a na tom jsme se již všichni shodli, že tato vláda, jakkoliv máme výhrady, tak ale každá jiná vláda v tuto chvíli by byla horší, že je prostě potřeba to respektovat, ale s tou diskuzí, tak jak jsme říkali. Ale já ještě chci říct, že by bylo důležité, vážení přátelé, jestli někdo z vás to umíte, nebo máte někoho známého, doopravdy právníky potřebujeme a lékaře potřebujeme, ne kteří budou všechno negovat, co se kde řeklo, o covidu, ale kteří vypracují skutečně erudované odborné diskuze. Jasně. A toto prostě bychom potřebovali ale i v tom parlamentu, aby někdo komunikoval. Jasně. A ještě další věc, když už o tom tak mluvíme na závěr, skutečně Svobodné rádio nemá na to, aby platilo nějakého právníka. Vím, že tady jeden posluchač, nebudu ho jmenovat, ze zahraničí to tak jako prosazoval, že byste teda měli a každý týden, aby aspoň 2-3 hodiny tady prostě to se probíralo, já nevím, od zhora dolů a tak dále. No jo, ale když si vezmete, že ten právník by třeba také stál měsíčně 10 tisíc, no tak já nevím, proč teda někteří ty vlastenci, kteří jsou v zahraničí a kteří skutečně na jednu stranu to myslí dobře, tak proč teda neřeknou, tak já to teda zaplatím a takhle. No, protože každému samozřejmě jde, nebo teda velké části lidí jde o peníze, no a pak někteří ti leti vlastenci, kteří teda jako mají správné názory, přijedou do Čech a pak nám lidi psali, že prostě oni chtěli někde ubytovat a nechtělo se jim dát prostě za 2 dny nějaký peníze, nějakých 600-700 nebo prostě, jo, jdeme tomu 1500 korun za ubytování, no tak to je potom problém. No takže my... Ale ono nejde jenom o ty peníze, ono jde i o tu osobní odvahu. To je právě taky to. Jo, tam to má ta paní doktorka Krajníková, také pan Harabin o tom hovořil, takže ona přece jenom nebyla úplně sama, ale tak, když to potom čteš na tom webu, musíš si to přečíst třeba víckrát, tak najednou chápeš tu podstatu, v čem je to naprosto postavené na vodě. Jasně. A taky co těm Slovákům zavařili, protože ona říká, že oni tomu říkají testování, jo? Tady to, co tam provedli, testování. Ale ten pojem v tom slovenském právu neexistuje nikde, kromě zákona o dárcovství orgánů. A tím vlastně, poslouchej, celou tu akci oni dali do roviny, že je to vlastně dobrovolné darování biologického materiálu, což znamená, že ty lidi, kdyby třeba na základě těch testů byli nemocní nebo došly nějaké újmy, tak s největší pravděpodobností ani nebudou moci žádat nějakou náhradu škody, protože ta vláda řekla, je to dobrovolný, ale ve skutečnosti nebylo, jak víme. Dobrovolně povinné, ano. Ale je to, a jestli tedy je to takto pravda, že to tak jako chytře udělali, aniž řekli, a je to postavené na tomto termínu, který je jenom v tomto zákoně, tak to má prostě další a další důsledky a můžeme se jenom domnívat, k čemu skutečně to testování sloužilo, protože k tomu, že by pomohlo nějak mírnit epidemii, která teda na Slovensku není ani náhodou, no, tak
k tomu to určitě neslouží. Určitě se shodneme, že teda Slováci to se opravdu vzali velice tvrdě a myslím si, že to až přeháněli, takže jako no, já se vůbec nedivím, že... No ale proč, předtím Matovič u paní Merklové no, a pak přišli, no, tak... jak budou prvá krajina no, jo, na tak... světě, nebo oni, v oni chtějí, oni byli chtěli být, bohužel teď to musím říct velmi tvrdě, nezlobte se na mě, posluchači ze Slovenska, ale to bylo vždycky taková ta snaha, máme euro, máme takovýhle věci. Takže to jsou věci, které prostě tady tyhle ty elity... K tomu byly donucený, to vůbec no, jako Slováci nechtěli, to chtěl pan Matovič. No dobře, tak já neříkám, že to chtěli v obyčejný vědě, ale ty elity prostě jako takhle jedou na tom Slovensku a prostě se to utahuje, no a bohužel, no. Tak a my zkrátka dobře jsme na jedné lodi s našimi slovenskými bratry a sestrami, držíme palce sobě i jim a já doufám, že se do budoucna zase spojíme a ukážeme všem, co jsme za šikovné národy, tak jak už jsme to v minulosti dokázali. Dobře. Tak Martine, ode mě je to všechno. No, jasně, dobře, tak jo, vážení posluchači, byla to taková podná debata i s posluchači, některým jsme dneska mohli zavolat a jednak samozřejmě není to pořad odborný nějakých politologů a tak dále. To si Dynamit někdy za cíl nekladl. Dnešním hostem byl pan bloger Miroslav Nigrín. Ostatní ti prostě jsme nesehnali nikoho jiného, všichni ostatní měli nějakou práci nebo vystupovali někde jinde, takže prostě jsme sehnali pana Nigrína, který má své názory a my jsme rádi, že je taky jiný úhel pohledu. Nicméně teda děkujeme vám všem, děkujeme vám za poslechovost a držte samozřejmě nám palce a teďka následuje kulturní večer, který určitě si velice rádi poslechnete, takže to je od nás vše a my vám přejeme krásný večer. Krásný večer, mějte se moc hezky, Martine, tobě taky a díky za spolupráci. Není zač. Nashledanou. Naslyšenou.